Se tady scházíme? Je to pravda? Výborně. Tak. Krásně jste si na to vzpomněli. A těšili jste se? Tak, v tom případě já si myslím, že můžeme krásně zapnout, začít. Kočičky zase přijeli za váma. Jak se máte? Na to vám závidím, já se mám špatně, protože jsem v práci. Je tady někdo, kdo má rád svoji práci? Všichni, vidíte. Budete se divit, ale já svoji práci mám taky ráda. A vy všichni víte, co vás čeká a co vás nemine. Vy víte, že uvidíte nádherné kostýmy, krásné nohy, vysoké podpatky. Ale jediné, co zůstane stejné, jsou naše držky.
srdce, jestli nemáš vlastní život, ten můj řeč. Hod má krásnýho chlapa, jak z výstavy, co za mnou přijel na Harley z Ostravy. Je trochu sebevrak a trochu zvuk, konečně se mnou někdo udrží krok. Je to adrenalin, příjemný drama, jako když skáčeš bungee jumping bez lana, protože... Miláčkové, takže to, co bylo pro vás dneska připraveno, už máme všechno za sebou. Víte co? Budeme se zase těšit, že se brzy uvidíme. Protože vy jste takové zlatíčka, že vždycky, když přijedu domů, lehnu si do té postele, tak na vás ještě hodně dlouho myslím. A budu se těšit nejenom já, ale i mé kolegyně, že zase brzy za vámi přijedeme. Máme přijet ještě? Takže musíme počkat rok a určitě se zase uvidíme, proto teď postupně vyzvu mé kolegyně a tímto se s vámi rozloučíme, protože je na čase jít spinkat a tak dále a tak dále. I my, než dojedeme domů, máme to hodně daleko. Takže přátelé, jako první se přichází rozloučit má s kolegyně slečna Cindy! Slečna Cindy. No dámy a pánové, a kdo jiný než ta třetí bláznivá slečna Paloma! Ale ještě ona vás natahuje, abyste si pořádně připravili svoje ručičky, protože tak to teda ne, musíte pořádně zatleskat. Takže přátelé, slečna Paloma! No dámy a pánové, milí kamarádi, ano, velké srdíčko, no a Palomo, ještě než ti přidám slovo, tak posléze, ty kráva. Ona mě vždycky tak rozesmívá, já pak nejsem schopná se soustředit, ale taky velký potles pro našeho kamaráda, pro kluka, který je pro nás hodně důležitý, protože nám pouští hudbu, a to je náš Honza Nálepa, velký potles pro něj. No, a já se s vámi rozloučím taky, takže věřím, že mě oceníte potleskem. Mám Mariško, slečna Miriam, ahoj! Vlastně, ještě moc chceme poděkovat všem vychovatelkám, protože to jsou úžasné ženské a my divoké kočky hlavně moc děkujeme Pavlínce, paní vychovatelce, protože ona vždycky nám zavolá, všechno to dojednáme a víte, já vám řeknu ještě jedno, je to všechno jenom pro vás. Máme vás rádi a tobě, Pavlínko, děkujeme. Chceš nahoru něco říct? Tak pojď. Pojď to říct. Pojď mi říct, co máš na srdíčku. Pojď. Nahoru tak úplně nepotřebuju, akorát kdybych byla já, kdyby nebylo vás. Takže já děkuju vedoucím z Vincentina, paní Marečkové, paní Ševčíkové, Lucí Chovanové, za to, že mě napomáhali v tom, že šli do této akce se mnou, nebo že jsme se domluvili, že v tom budeme dále pokračovat, protože vidím, že opravdu se nám tato akce líbí a jste toho nadšení. Takže kdybych byla já, kdyby nebylo vás. Děkuju. Krásně řečeno. Máš to vypoceno. Výborně. Takže děkuju.